minulém díle jsem se konečně dostal do vězení a získal jsem možnost být konečně kriminálníkem. A dneska se prej dostaneme do dolu, kde se staneme prej kopáčem a získáme zase novou možnost, jak můžeme hrát v tomhletý hře. Vidíte lidi u dalšího videjka zase dalšího LEGO City Undercover a dneska lidi tady hned na začátek musíme udělat jednu danou věc. Vezmeme si kriminálníka, zajdeme sem, dáme Bčko, vypáčíme totálně tyhle ty dveře a konečně se nám odemkne nějaká postava, která je momentálně tady ukrytá. Bač Patterson. Nevím totálně, kdo to je. Ale tak jako co, aspoň ho máme odemknutýho a jsem rád, že máme v podstatě jednu postavu navíc. Tak či tak, dneska lidi, ale samozřejmě půjdeme teda právě teda na tu vlastně vlakovou stanici a odtamtud prej pojedeme právě k nějakému dolu a pojedeme teda si to tam nějak prohlídnout, protože právě musíme najít nějakou spojitost právě mezi tím dolem a vlastně tady tohoto lokací, co jsme byli jako v podstatě minule. Počkej, koukej, dokonce koukám, že dokonce už tohoto taky vypáčit, takže pojďme to rovnou vypáčit. Vybrat si nějakého týpka dalšího, to je nějaký security guard, prostě pohodička. No a já jsem mega zvědavý, kámo, jak to dneska bude prostě probíhat dál. Takže lidi, pokud se vám bude videjko samozřejmě líbit, tak hoďte like jako vždycky. Mrkněte se, když tak samozřejmě na můj merch, máte když tak dole v popisku videjka, anebo se samozřejmě mrkněte i na můj Instagram a jo, hoďte mi tam follow, díky moc za to. Takže tak my už za chviličku jsme tady jakoby v této lokaci, kam jsme se teda měli jako dostat, což je teda právě tady tato, nějaká tahleta, jak to říct, no, vlaková stanice. Jednoduše, nebo prostě jako metro, v podstatě městský. A my musíme v tom případě stejně koupit lístek a pojedeme do nějaký daný určitý lokace, které doufám, že to nebude muset nějak zvolit a jenom doufám, že právě ten vlak nebo tu stanici tam nebudeme muset mít jako nějak už odemknutou. Nebo já teď nevím, možná teda sem asi, ok, dáme Ačko, travel here a ok. Dobrý, tak je to vyřešený. Tak takhle jednoduše se prostě dostanete prostě na úplně druhou stranu celého města, což je fakt parádní a jsem rád, že se prostě o to nemusíte prostě nějak starat. Parádička, hele, dojeli jsme teda sem. Find Stinky Fletcher at the Bluebell Mine. Jasně. Máme najít nějakýho týpka právě v nějakým dole, což ten důl je právě momentálně tady přímo před náma. Paráda, jsem rád, že tady jsem dřív než ten náš komisař, jo, ten parchantík, když to tak blbě řeknu, který nás v podstatě nemá vůbec rád. No ale já jen přemýšlím nad tím, jak mám, jako by samozřejmě, mám jít teda tam dovnitř, ale ještě koukám, že počkej, když si vezmu kriminálníka, tak tady můžu vypáčit samozřejmě zase nějaký dveře a dokonce tam máme i nějaký ten safe, který dokonce můžeme vypáčit, nebo nějak vyřešit, že jo, počkej si, Bčko, ano, co tam bude? Počkej, co to je, Bčko? To je nějaká věc, kterou někam můžeme, jo, sem to můžu dát. Okay. Co se stane, když mám Bčko? Počkej, Bčko? Jo, to jsem měl udělat právě jakoby kvůli tomu, aby oni odešli. Aha, sorry. Tak tohle mě třeba jako nenapadlo, já jsem rovnou chtěl jít teda jako mezi ně, ale je super, že jsem to rovnou udělal, že jo. Nicméně koukám, že dokonce my ještě můžeme vyskákat tady takhle nahoru a to si říkám jako, že proč. Kamo, super break, nice, takže máme 20 tisíc, takže to je fakt jako velká paráda a dokonce kdybych vyskočil i nahoru, tak tady dokonce ještě byla jako další kostička, jo, vidíte, tam další super break, ale to už je teď jako jedno, no. No, nevadí, jdeme konečně dovnitř a jdem zahájit tuhle tu misi. I'm looking for Clarence Stinky Fletcher. Other end of the main cavern. You can't miss him. I tell you, I sure won't when he retires. Hoo-hoo-wee! There he is! Blow the charges! With the detonator! What the? Crab cakes! All right, which one of you lot did that? For the last time, will people stop playing with dynamite? Oh, and you! Get some safety gear on! Aye, sir. Viděl jsi toho týpka, ty krásu, jak to tady úplně totálně odbouchnu? No, to ještě bude docela hodně zajímavý. Find Clarence Stinky Fletcher. To je právě ten týpek, který v podstatě tady udělal nějaký ten pořádný bordel. Bajdej, koukám, hele, počkej, toto můžeme přitáhnout, jasně, přitáhni to. A... Oh, kámo, další postava, vem to! Kámo, kdo to je? Guy Newberry? Vůbec se tady nevím, kdo to je. Nicméně, nad tím přemýšlím, že my bychom si tady samozřejmě lidi měli nějak potom odemknout právě nějakýho toho kopáče, který v podstatě za něj potom budeme moci právě jakoby hrát, že se za něj furt nedostává, budeme moci přepínat. Jenom teda nevím, jak to teda samozřejmě nějak jako vyřešit. Bajdej, co se mi odemkne tímhle?
Evidentně tady budeme moci něco postavit, tak to počkej, postav to, schválně, co to teda bude. Dobré, nějaká věcička, kterou, to je nějaká krabice. Aha, když ji dáme sem, tak můžeme vyskákat nahoru. OK, takže konečně jsme se v podstatě dostali jako někam, kde jsme předtím jakoby nebyli. A tady můžeme vylézt teda nahoru, koukám. Něco tady? Ty koukám, a to je elektřina. To je vrně potřebu nějakýho toho elektrikáře nebo něco takového. To se mi ještě furt neodemklo, tak nevadí, no. Jdem tady tady nahoru a koukám, tam vevnitř je bager, kámo. Ale ten toho asi jako teďko nedostanu, no. Přičkej, co je tohleto? Můžeš mi to vysvětlit, to taky nemůžeme teďko udělat, no, tak taky nic, no. Ty mi třeba jako na jednu stranu docela štveš, tady máte prostě spoustu takových věcí, které v podstatě v tuto moment nemůžete teď udělat, musíte to prostě udělat později, až si odemknete prostě všechny ty postavy, což je hrozná škoda, jak bych řekl, no. Ale počkej, co tady teda máme dál, mám tady nějaký zaseknutý stroj a týpek říká, že je to pěkně na prd, protože to je totálně zaseknutý, jenomže teda já bych mu teda rád pomohl, ale nefunguje to. No tak já nevím, co teda v tom případě teďko tady teda máme jako dědicí někoho jiného dělat, jo. Vidíte, všechno je to teďko zamknutý, že já tu abilitku nemám odemknutou, což je úplně totálně na pěst. Tak já nevím, počkej, mám teda odvést tadyhle ten vozejk, mi chce říct, nebo ne, to taky nefunguje. Tak kámo, bez legace, já fakt teď nevím, jako co máme dělat. Tady mám dokonce nějakou věcičku, taky nic teda neudělá. Tak kámo, já bez legace vůbec totálně nevím. No neříkej mi, že to není tady nikde nahoře, protože toto je jediná možnost, kam teď můžeme jít. Počkej, tak co tady je ten týpek? A joha, už to vidím, počkej, my můžeme tady tohle dát to Bčko a můžeme takhle se přejít na druhou stranu. A možná tady nahoře někde se nám to teprve konečně jako odemkne to, co v podstatě jakoby můžeme potom jakoby v finále být. No doufám, jako někde doufám, tady to už konečně bude, protože už mi z toho začíná hrát. Rabat, že to tady furt nikde není. OK. Pěkně jsme se tamhle už to je, tam jsem to odemkne. Počkej, hele, dej Bčko. Ano, vypáčíme tady tohleto. A když to teda, když zajdeme teda dovnitř, tak teda se nám to odemkne? Kválně? Jo, je to tam. Máme minera odemknutýho. Pěkně. Tak dobrý, rovnou se do něj převlíkni. Tak kámo, počkej, ještě další čtyři postavy tady budeme mít, tak to bude ještě docela zajímavý. Ale takže jako kopáč, teda máme takhle krumpáč, což je teda jako parádička. A co tak vím, tak prý můžeme teda dokonce i házet teda jako nebo házet. Můžeme používat právě dynamit právě na nějaký ty daný určitý věci, které v podstatě právě jsou dole. Což se bude určitě hodit, si myslím. Ale počkej, já tady zajdu teda teďko tady ven a ještě chci to právě zkoušet tady kameny, chápem se, a konečně můžeme aspoň ty kameny taky právě jako ničit. Takže pojďme dolů a jdeme všechny ty kameny krásně zničit, protože kámo nemají co dělat prostě, jo? Teď konečně máme možnost je zničit, tak toho využiju. A zároveň teda doufám, že i s těmi díky tomu odemknu nějaký jako nový lokace, třeba jako například tady se mi třeba odemkla věc, že máme teďko nějakou tady páčku, kterou můžeme zasadit sem a tím pádem se mi tady něco třeba novýho odevře, ale teda nevím, co to teda. Nějaký věci, které můžeme potom využít zase nějaký stavění, tak počkej, to hned využiju. Ale počkej, jak to postav, schválně, co to teda jako reálně bude, protože mě celkem zajímá, co to teda jako bude, když to tady takhle postavíme, schválně, nevím. Jo, aha, odsud já získám ten dynamit, tak ne, že já ho v podstatě jako použiju, jo, nebo že ho vytáhnu odsud, ale my můžeme používat tenhle ten automat s tím dynamitem. Dobrý, tak to jsem třeba nevěděl, já jsem si myslel, že fakt ten dynamit můžeme mám odhazovat. Takhle, jdi tam Bčko, tak, víte sami, že ten dynamit během chviličky vybouchne a tomu týpkovi alespoň pomůžeme v tom, že v podstatě se to začne hejbat, takže krása, funguje to a tady se nám to teda taky rozjelo a v tom případě tady se nám to přesune vedle. A když to spadne, tak se, jo, my musíme postavit ty kolejnice, aha. Řeknu rovnou, že mám postavit koleje, bože můj, já jsem nevěděl, že mám postavit koleje. No tak dobrý, aspoň konečně máme něco dalšího odemknutý, ono. Teď jenom přemýšlím, nebylo teda něco tam nahoře pro toho minera, ale já mám dojem, že pro minera tam nebylo teda vůbec nic, takže asi už nahoru nepůjdu. Tam byl totiž ten elektrikář hlavně důležitý, že jo, takže asi podle mě jako tam jako fakt nemusíme, no. Hele, tohle to je teda vyřešený a já jim koukám, ještě něco máme teda samozřejmě tady a tím pádem, proč mi přijde, že tohoto, když to vyskočím, tak já se v podstatě můžu dostat takhle jen jako nahoru a to je jako všechno, jenom sebrat si prostě tyhle ty tisícovky, jako. No, to je všechno, kámo, takže bohužel, to je škoda, že tam nemáme nic víc, ale můžem tohoto odhodit a může to už konečně vybouchnout. A počkej, to jsou nějaký dva týpci od toho týpka, který v podstatě máme my jako teda najít, teda pokud to dobře chápu. Hele, šup, dej Bčko, krása, Bčko a oba dva jsou chycený, nádhera. Tak jo, rovnou teda můžeme jít teda samozřejmě dál, takže pojďme se vrhnout teda samozřejmě dál do té kejvky. Co je to tady, kámo? Pojď sem, pojď sem. Ano, samozřejmě Bčko rovnou mu ty pouta krásně. Tady tohle taky rozdělej, tohle taky. A rovnou ty pouta jim teda naházej obou dvou, kámo. Šup, ještě. Paráda.
To stinky. Nikdo nechce, aby jsme se k němu dostali. Přesně tak. No, dobrý, ale já jsem rád, že teda konečně máme toho minera, že konečně můžeme využívat takhle ty různé věci, nový jeho vychytávky. Ale koukám se, prosím tě, tady tohleto. To dokážu zničit. Ne, to nemůžu zničit. Nasi, to vypadá jako prostě jako konec a že bychom tam možná mohli třeba někam letět, no nevím. Počkej, hele, vezmeme si teda dynamit. Vezmi prosím tě dynamit a možná ho budeme moci použít právě na tady tuhletu stanici, nebo prostě na tu budku. Jo, vlastně tam je, že jo, ta možnost tam dát do toho, takže necháme to vybouknout a podle mě já z toho něco teda postavím zase. Kámo, můžeš mi sakra říct, proč tam je ten týpek tady v tom záchodě a on jakože prostě, že jsme ho tady vyrušili, Ježíši Kriste. Hele, Ačko, počkej. I feel much safer now. Okay, Ačko. Kámo, tohle je něco podobného jako je v Assassin's Creedu, když takhle prostě skáče vždycky do toho sena, tyjo. Ne, že ne, fakt to tak jako reálně vypadá, ale vy si musíte tady ještě dokonce trefovat do těch určitých lokací, kni kráso. To je hodně na prd. Kurňa, vyjímej se! Ty jsi úplně mimo, ale dobrý, hlavně je dobrý, že ti to neubírá teda žádný hápka, teda nechci říkat, ale ten důl je nějaký extrémně teda šíleně dlouhej. Vidíte sami, jak je dlouhej, to je mega divný až, kámo, ale teďko se hlavně musíme trefit do tí děury. Tref se do děury, kámo, tref se, dobrý, seber ty peníze, seber všechny peníze, co můžeš, kámo, ať máme alespoň dneska právě nahoře hotovou tu věcičku. Ale dobrý, i tisícovky jsem zebral. Ale zatím teda jako celkem cool, takovýhle ty normálně jump. Ty krásu, nechci říkat, kdyby to jsem byl jako v realitě, tak už jsem dávno mrtvej, protože já bych to prostě se jako nedokázal trefovat, takže jsem celkem rád, že to není v realitě, ale že to je jenom prostě za Lego postavičku. No a co tady máme teďko ještě před náma? Počkej, ne! Co? Ještě budeme se trefovat nebo ne? Protože já tady jsem koukal, že tady dokonce ještě právě máme nějaký jako lokace. Vidíte tady sami, že tady máte ještě nějaký prachy, který můžeme sezbírat. Takže já bych ty prachy sezbíral rád, ale nevím, jestli se trefím. No tak nevím, evidentně asi se netrefím, takže počkej si, aspoň to poslední. Dobrý, mám to. Perfect landing. Přesně tak, ale mohli jsme spadnout do vody a nikomu by to se nevadilo, ale to je jedno. Jsme konečně tady. Teď mi akorát jenom řekni, co máme dělat samozřejmě tady v této lokaci. Dost by mě to teda celá zajímalo, protože tady máme teda nějaký jenom týpka. Prej, víš o tom, že je tady výtah? Jak si ze mě legraci? Kdo to měl sakra vědět, že tady je výtah, kámo? To je, co to je tohleto? To jste mi to měl říct dřív, bože. Jsem tím pádem nemusel takhle doma padat dolů jak dement. No, to je už jako ve finále jako asi jedno. No, tady to jsem teda zničil a jdem teda samozřejmě do další lokace, teda doufám. Jsme teda tady a jak na to koukám, tak se nám tady evidentně to trošičku zavřelo, což je trošku problém a já budu muset asi nejspíš přijít zase na to, jak to právě vyřešit. Ale zároveň teda koukal jsem si, že tady dole je nějaká zase možnost něco postavit. Počkej, Bčko. Cable car. WTF. Dobře, vy tady teda evidentně můžete postavit prostě nějaký ten cable car, ale ten nás evidentně asi zavede někam jako nikam jinam, ale potřebujete 22 000 právě těch bríků, což je teda docela dost jako no. Takže bohužel já to neudělám, protože těch 22 000 prostě nemám, já mám 20 000, chybějí mi, tyjo, 1500 skoro mi chybí, tyjo, trošičku víc, ale jo, víte sami, mám 20 300 něco, takže to prostě nedáme, no, je to celkem škoda. Nic, já si vezmu policajta, prosím tě, a jdeme tady tohoto teda prohledat, třeba najdeme super brick. Byl by to celkem cool, ale pochybuju o tom. Neskválně, co tady teda najdem, ukaž mi, dej mi Bčko, tak, co tam najdeš, kámo? Dynamit! Nice! Počkej, já potřebuji zase minera. Mě to třeba jako štve, že nemůžete prostě automaticky, že by se to přeplo, víte co jo? Trošku jako nechápu, proč to jako takhle nefunguje, no. Hele, pojď tady tohoto teda znič, podle mě z toho zase něco novýho postavíme, ale těžko říct. Seber prosím tě rovnou tohleto, tak, postav to. Deep sleeper, přesně tak, no, týpek vedle toho prostě opět totálně chrápem, to opět totálně určitě, že jo. Nedivím se, taky by to bylo určitě, protože já bych taky docela rád si ještě pospal, že? No nic, nahoře teda koukám, že zase nějaký další týpci, takže čau kámo, nazdar, a ty po taky, dělej, čau, hele, Bčko, nazdar, toho druhého teda taky rovnou chytíme, čus,
Mám vás vyřešený a nemusím už tady nic hrotit. Hele kámo, tady je super brick, takže je mám přes 30 tisíc. V tom případě já můžu teda tam vzít ten cable car, takže bychom se teda mohli konečně dostat teda někam kompletně jinam, tak to je parádička. Jak již já se teďko až jenom kouknu, jestli tady náhodou ještě není samozřejmě nějaký ještě jiný super brick, protože nikdy nevíte, třeba se to tady ještě jako bude jako nacházet, abyste právě měli tu možnost na to postavit právě ten cable car. Tak je třeba jako možnost tady ještě nějaká bude. Tady jsem si postavil takovouhle věcičku, která by mě takhle měla vybustit teda nahoru a koukám, že tady nahoře zrovna je ještě právě teda nějaký ten super brick, akorát teda, já se tam musím samozřejmě nějak ještě jako dostat, jo, to ještě bude celkem jako těžký, no, podle mě. Hele, tady mám teda nějakou tu tisícovku teda jako, jo, ale tak jako co si budem, ta tisícovka se taky hodí, si myslím, takže já jsem jako v celku jako docela jako ještě jako i rád. Ale co je to tady vůbec, tohle to taky teda samozřejmě můžeme ještě zničit a můžeme to vypáčit jako ten, jako špion, jako zločinec, bože můj, proč mi napadl sakra špion, hele! Další tisícovka, kámo, nádhera. Já ti říkám, kámo, tady toho bude daleko víc ještě. Prostě tady vás chtějí prostě donutit k tomu, abyste ten cable car prostě ještě koupili, tyjo. Ale tady dokonce, to je ten výtah, kámo? Nebo, jak to mám jako chápat, tady právě nějaký výtah, takže já nevím, jako, počkej, zkusíme teda zničit těch věcí víc. A třeba se mi to podaří tady nějak něco postavit, nebo já nevím. Ale tak nevím, já jsem teda rozničil úplně kompletně všechny věci, ale teda bohužel jsem teda nic nenašel, co bych tam teda mohl donést. Ale pojďme teda dát tady to Bčko, ano, dáme build, postavíme to teda za 22 tisíc, ale teda, kámo, 22 litrů teda byla teda fakt velká investice, tak doufám, že se to bude hodit. Tak pojďme teda dovnitř a jsem mega zvědavej, kam mě to odveze. Doufám, že to bude nějaká bonusová lokace, protože jestli ne, tak jako fakt nevím, jako ty, jo, 22 litrů takhle investovat, kámo. Kámo, neříkejme, že fakt jde story. Že... Vážně to zničili! Kámo, já jsem investoval 22 tisíc. A... jo, v podstatě je to úplně totálně zničený. To se mi děláte fakt jako legraci, ne? Takže já jsem... úplně zbytečně investoval 22 litrů, to je fakt strašný. No tak dobrý, jo, tak jdeme zase dál a musíme teda tady tohle týpka prostě nějak dostat, kámo. Já ti říkám, že ho prostě dostaneme. Ježíš, vážně, tam má ještě na tom dynamit? Ježíš má, co se tu, kámo, prostě děje. Fakt ta mise je zatím jako asi nejšílenější, co jsme zatím doposavat teda jako měli, jako to fakt jako bez legrace. Ale koukám, že počkej, vezmi si teda kriminálníka, vypáčíme tady tu věcičku, vůbec totálně nevím, co to je nějaká hrdlička? Nebo já nevím, vypadá to jako nějaký ptáček. Čau ptáčku, jeden ze čtyř. Dobrý no. Dobrý, pojďme teda tady krásně nahoru, týpek, který spadl dolů, což teda trošku jako nechápu, co to jako zakrabilo znamená, že takhle pes spadl, takže no, jeho problém. Kašlu na to, jestli tam teda jako dole někde ten týpek je nebo není, protože je to prostě jeho vina, kámo, že tam prostě spadli, jo, já to nebudu řešit. My půjdeme prostě krásně zase dál a teď koukám, toto můžu, ne, nemůžu to zničit, dobře, tak já myslím, že to můžeme zničit, ale bohužel. A já se potřebuji teďko dostat tamhle nahoru, takže prosím tě, dáme se normálně takhle vybustí nahoru a co to tady máme, kámo, tady nějaký grinder, tyjo. To je na ty kameny, takže tomu se trošičku musíme jako vyhýbat tady, tyjo. Prosím tě, takhle skákej, prosím tě, dělej šup, skákej, tak dostan se takhle nahoru a ten týpek, který už s těma dynamitama není? Nebo já teda jako vůbec totálně nevím, nebo přijde mi, že teďko v tu moment momentáčku tady teda jako není, tak já nevím. Pojďme teda tady jako nahoru, ano, hele, nějaký týpci jsou teda momentálně i teda tady, takže já tady nějak teda pomalu jistě tady nějak dostanu, pokud se mi to teda samozřejmě podaří. Ještě poslední týpek a je to vyřešení, kámo, ty jsou úplně totální padavky, to je strašný, oni nic neumějí. No má, prostě se mnou se nemůžou vůbec tady měřit. Zničíme tady nějaký ty krabice a můžeme tady rovnou zase něco postavit. Nevím, co to teda. Jo, já vím co. To bude zase ta budka právě na ty dynamity. Takže já tady postavím budku na dynamit. Vlastně zničíme tady toto, co je pod náma. Vidíte tady přímo jako tady nějaký lokaci, kam zase ten dynamit můžeme uložit. Takže já ho vezmu. Vytáhni se ho prostě z automatu, to je prostě šílený, kámo, že prostě můžeš si sebrat dynamit z automatu. Si vím, že by tam přišlo mají dítě a chtěl by dynamit, jo. Úplně na pohodu by mu to dalo, že jo. Dobrý, co ale tím můžeme tady postavit, by mě docela dost zajímalo, jestli to bude, OK, nějaká náhrada za to, že jsme, nejsme teda nahoře, takže, jo, takových peněz, kámo.
To chci všechno. Já to chci ještě teda zkontrolovat teda všechno tady. Dejte mi jen minutku, já si to tady teda samozřejmě všechno projdu. Tady se třeba, samozřejmě vyndáme třeba i ptáčka, jo, to prostě chcete. Ptáčka jsem vysvobodil a jenom se říkám, jak teda ještě získat samozřejmě nějaký věci, co jsou tamhle nahoře, protože tady to je zavřený, tak co to je? To mám takhle nějak jako random přeskočit, nebo ne, to tam jako nepřeskočím. Tak teda fakt teď nevím, jak se tam k tomu mám teda jako dostat. No nic, jdeme skákat teda nahoru. Možná se tam dostanu jako z vejšky, jako ze zhora, ale to se ještě jako samozřejmě jako uvidí. Nicméně to tomu samozřejmě můžeš zničit a můžeme se potom někam dostat? Asi ne. Vede Stinky, přesně tak, kde je Stinky? By mě docela taky docela už zajímalo, protože ty kráso, bez legrace, jako furt ho nemůžeme najít, tak já nevím, jako kam se mám dostat v tý kejvce, že jo. Hele, mám teda nějaký u toho zločince, tak teda samozřejmě jdeme tady tohoto teda vypáčit a doufám, že tady teda něco najdeme. Co tam bude? Hele, co to je věcička? Rádio? Ne, voice recorder. Who's that? Get him! To je nějaká nahrávka. They've got Stinky, but I might still be able to catch up with them. WTF? Okay. Long time no see, Kane. Rex Fury. Looking for someone. What's that? Wow. Leave him. There's nothing he can do. My guy says he's found someone to steal us a nice new truck. Courtesy of the Lego City PD. Oh! Turn that noise off! Ow! Ow. Did an ice cream truck hit me? It looks that way, but no. You got beat up, Chase. Good thing Dunby sent me up here. Duke, ow. I was looking for a miner, but Rex got to him first. Try not to speak. Natalia, you came here for me? No. He'll be fine. Then why? I was in the area. Her daddy's gone missing. What? Don't worry, Natalia. I'll find him. I'll find him. Without you. I never should have testified against Rex Fury. If Rex has got her daddy, and you're planning on rescuing him, then you're gonna need to learn how to defend yourself. Go see this guy. He knows kung fu. Oh, lidi, příště se evidentně budeme učit kung fu, protože se potřebujeme nějak jakoby naučit bránit. To bude docela zajímavý, protože ne, že ne, umět kung fu by bylo podle mě hodně dobrý, no. Tak či tak, já tady toto všechno samozřejmě proskipuju, ale hlavní je, že máme odemknutýho teda týpka na teda kopání a na dynamit, to je velmi dobrá věc. A vidím to jednoduše, v příštím díle prostě se naučíme kung fu a bude to všechno úplně na pohodu, doufám v to. Kapitola číslo 4, when the going gets tough, nebo jak to mám jako přeložit, no to je jedno. Tak či tak, co sámečku, tady se Emilia, nebo Emilia, Ellie zase. That I'm lousy at fighting. Huh? Rex was there. He grabbed Stinky before I could find him and then knocked me out. Whoa, so what are you gonna do? Get some training at the local dojo to make sure that he can't do that again. Okay, and I'm gonna give Frank another call. I bet he's lost his phone. Jo, nicméně se tohoto, tady potřebujeme teda Rexe Furyho, koukám, to ještě nic, nebo možná až budeme silnější, no to je jedno. Tak či tak, my musíme jít teda do nějakého doja, což teda, ne že ne, ale koukám, čekaj, jak je ta mapa. Mapa je, ne, tohoto není vlastně mapa, pardon, to je zase úplně jiný tlačítko. Mapa je skrze tohleto, jasně, takže my se teda máme dostat momentálně teda sem, a tam, nebo tam jako nejspíš asi se teda naučíme to kung fu, asi. Teďko bez legace jako vůbec teda nevím, jestli to je to přesně, co my hledáme, ale asi spíš jo. Takže sem se teda musíme to potom nějak teda dostat, no jsem na to teda celkem docela dost zvědavej, ale lidi to budeme dělat až příště. Takže doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like a uvidíme se u dalšího dílu někdy v budoucnu. Tak zatím, čus.